Tradiční chodovské posvícení na sobotu 19. září připravilo kulturní a společenské středisko v Chodově. Návštěvníci mohli nejenom poslechnout skupinu Žlutičanku, ale také vidět výsledky celoroční práce zahrádkářů z Chodova a z blízkého okolí. Své výpěstky zde prezentovali i žáci středního odborného učiliště Stoužimi. Stanoviště tady měli také včelaři, kteří nejenom prodávali sladký med, ale také poskytovali užitečné rady. K vidění byly rukodělné výrobky a ochutnat jste mohli cukrovinky z domácí výroby. Na své si přišli i milovníci kaktusů a bonsají a hned u vchodu na vás čekal lahodný burčák. To vše jste mohli vidět na sále kulturního a společenského střediska. V okolí kasu byly připraveny pouťové atrakce a stánky s malým občerstvením a spotřebním zbožím. Neznám oka, co neznám, může nocí. Co sobě vezme, to světce navždy zářtí. Co duší bože, jíčka náruče mě kávám. Kolik jich ještě na lidi na ní čeká. Moře pohádko má, moře vidíno zůst, moře záhadné na noč tvá svádí, tou mě chvádí. Moře pohádko má, moře vidíno zůst.